Čau, já vás vítám u nového videa a vyrazil jsem trochu na jih za sluníčkem. U mě je to ještě docela pod sněhem a jsem tady s Kubou Venclem. Zdravíčko. Čus. A doufám, že mě protáhne tady nějakýma zajímavýma sekcema. Yes. Trošku pojezdíme a dáme nějaký výzvy. Drop pohodě a pak. Ja boj. Docela hrot. Je vidět, že to má hety. No už je to krásně suchý tady. Se vyplácí to vysílat. Celá šutráky. Ale krása. Tam jsem slyšel nějaký škrtání. Kdybyste někdo nevěděl, tak Kuba je světovej freestylovej jezdec. Takže tady přede mnou nějakým skoku klidně hodí no-handra. Podle mojí zkušenosti. No a mimo to ještě jezdil trail, takže na takovýmhle terénu se vůbec nestratí. Tak jsem ale nevybral. Ty krávo, tak tohle je hustý. No ty krávo. Tak to bylo dobrý. Tohle je hustý, no. Dropping! Ještě, že tam byla ta klopka chytací. Jako na rozehřátí dobrý rock'n'roll. Ty pičo. Krutost. Jaboj. Nepřijde. To už jsem párkrát zažil. Tak budeme mi jedit. No já jedu. Tak zdar. Teďka mi vylítali ty bahna z té gumy. Tak už vím, proč se Kubovi líbí tenhle trail. To nebyla úplně chytrá stopa. Wow. Já jsem se rozjel a prostě na prvních, pěti metrech mi vylítalo nejvíc bahna do, na brýle.
To je mňa mozní. Kubole. Toboganos. Tady jako nechceš padnout do strany. Jo, tak teď jsem nevěděl kam. Kuba omrkává Future Gaps. Milan už to skočil dole. No, nevím. To bylo v pohodě, ale byl to hrozný posílák. Ta, jo, nebyli jsi tamhle. Co? Ty jsi tamhle o tom myslíš, já stejně tobe posílák. Docela dost. Jako na fotku asi dobrý, no. Tak jako kdybys tady dal zase třeba, jako kdyby to, jaký by tam byl dopad, že jo? No. Hele, Kubo, já bych to neskákal radši. Tak mě už se to taky stalo. Tak co? To ne. Počkej, já to tady udělám kicker. Čuta, kill. Jo, to je obutá hátě, co se jo, on... Tři. A kolik slepičích? Jeden, dva. Tři, 12 slepičích je tam. Tak to dáš, jo. Hlavně pop. Jako byl střát centiák od té hrany, jako. No, na Švýcara takzvaně. Takzvaně na Švýcara. No, radši tady ten technický. Měl tady mít, vole. Kuba trénuje fyzičku. Dáváme tady intervaly do kopce. Ochu, je vidět. Já nemůžu. Na každou disciplínu je důležitá fyzička. No jo, ale někde víc a někde méně. Hele, já jsem vybral ze svých dvou triků tabla. Který je druhý? T-box. Ten scrap, který neumím. Já jsem nepíval jako nic moc. Ninja zatáčka. No se přesáhnout. Milane, dobrý. Teď ti toho. Jsme se rozhodli tady zůstat ještě
další den. Takže jedem tady vstříc s dalším trailům. Zase vyšlo počasí, takže... Já jsem se na to musel trochu rozjet. Na tím vaším. Tady speciální překážka. Tak si dáme celo mílo. Jak to vidíš? Tady dáš nosebong a... A nebo můžeš... Keči je tady ta část. No, král vypadá, že každou chvíli odejde. No, to já taky, když jsem si na to stoupnul, tak mi to přišlo. Bottom out. Blotom. Blotom. Tak se ním. Nice. Tak tady je další výzva. Pro mě kameramanský schopnosti, jo. Zabírá. Ty vole, pomalost. Hrozně pomalu to jo. No ale on ten kicker je taky pěkný. Dobrý. Tak je. Můžeš. Počkej, počkej, já to nemám. Já jsem říct deal, vole. Sorry, ty vole, ale... Prsty ti nevyšly. Plus. Tak ready? Ready. Jo, teď už to hrává. Tak to tam asi nebylo vidět ten předěk, kde skoro. Já to mám. Píčo, já jsem se viděl. Máš to nazumovaný, jo? Jo, jo. Čekej. Já jsem říkal, jako že není to tak... V reálu to vypadalo hůř. Jednou chvíli to vypadalo, že se překotí. Ale drop v pohodě, ne? Drop v pohodě a pak? Ty debile! Mně je normálně špatně jako z toho. No ne, ten... A já mám i toho tvýho předňáka. Punk Essence máme hotovou. Takže jedem dál. Ty vole, jako by skoro nejtěžší bych dal. Třeba třetí. Takhle ne. No, třeba tak, no. Počkej, tam, vole, to je nechutný. Tak jo, tak jedeme. Budeš šlapat, jo? No, určitě, vole. No, šlapej jak svině. Jedem. Nádhera. Nádherně, myslím. Já jsem teda mohl jít ještě o fous rychlej. Ty vole, šlap. Já jsem teda teď měl... Já jsem měl asi zase hranu. Výrazně větší, vole, problém tady dobrzdit. Tak bude pro dnešek asi všechno. Kluci se mě trošku... roztáhli na nějaký skoky tady a z jara jsem se hezky rozskákal, takže paráda. Tak ještě na závěr si tady všichni zkoušej nejlepší kolo moje. Já jsem neskoušel, já ho znám. Co na to říkáš? Tady ti lidi odcházej. Čau. Hele, dík, že jste dorazili, bylo to dobrý. Čus. Zdar.